No, mezi lidmi. A výjíždí, ano. Helen, a. Kolinka, na mě kolinka, nožičky. No super! Dobrý! Páti! Tam je šiša. Tak pojď, Ani. Co vy to tady děláte, tak jdeme. Páťo, kde má Verunka bambulko? Jdeme tamhle za tetou. Bambulky. Za tetou jdeme. Jdeme, pojďte, Páťo. Teda. Klíšou Páťo, Veroniko. Pojďte. Pojď. Ano, a mateřská školka. Naše lyžařka, která chce jenom lyžovat. Ano, a pan Marcel. Tatínek trošku nervní. Koukej, kam jedeš, nekoukej jinam. Ano, a hromadný, to já nechytám. A teď je to nejhezčí, ano. Ale. A je to? Já myslela, že je to někdo chytá. Andrejka jede. No ale maminka nechytá. A udělej hezky letadýlko, ručičku, ručičku. Od sebe nohy. Od sebe. Šikulky. Usměj se, Ani, zamávej mi. Jedem. Jedem. Ahoj, čau. Ahoj. Čau. Hele, ale Andrejka jede po zadku. To bylo pěkný, viď? Andrejko, nejezdí po zadečku. Ty taky no tak blízko. Super, děkujem. A jdeme nahoru. Další pána holení. Můžeme Jdeme. jít. Ano, my jdeme. Pátí. Mám pílu, zde jo.